Zdravím všechny pařany, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu Tekitu. A pokud se vám možná můj hlas zdá trošku divnej, je to tím, že jsem nachcípaný, bylo to takhle posledních pár dní, takže to je důvod toho, proč jste ode mě neviděli tolik videí, nakolik jste v podstatě zvyklí. Bylo to tím, že mi není dobře. Pořád mi není dobře, ale už je to lepší, ale říkal jsem si, že už vám dlužím nějaký Tekit, takže nechci to zakřiknout, ale snad už by to mohlo být dobrý od teďka. Ale pustíme se teda do dnešní agendy. Ještě předtím si můžete všimnout, nebo slyšíte možná ne, co tady tak svičí. A je to náš Blockbreaker systém. A vidíte, že jsem to tady trošku rozšířil, tady už jsem dodělal ty trubky. A tady jsem přidal ještě jednu řadu, takže tam jde opravdu hodně kamene. Možná se na to můžeme podívat i odsaď. Když na to kliknu, vidíte, já to dám pryč na chvíli. A vidíte, že jeden stack tam doběhne zhruba do 10 sekund, což je docela hodně dobrý, si myslím. Ale prozatím to dáme pryč, protože to hrozně síčí a mě to vadí při natáčení. Nicméně, začíná pršet, takže co mi zbývá udělat než tohle. Dneska, aspoň zatím řeknu, co dneska budeme dělat. Dneska se budeme zabývat sklizněma. A na to budeme potřebovat pár věcí. Je tady opravdu v této části je hodně zajímavých věcí. Proto jsem si říkal, že je to takový dobrý rozšíření toho dosavadního minecraftovského vlastně sklizní a sklízení. Protože doteď to pro mě nebylo zas tak zajímavý, protože něco zasadíte a něco vám vyroste, je to pořád dokola. Ale tady to tomu dodává takový šmrnc, dalo by se říct. A co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu začátku hnojivo, takže si uděláme hnojivo. Na to potřebujeme bone meal a ještě tady pár kostí si vezmeme a budeme na to potřebovat scrap. Takže naštěstí tady máme spousta kamene. A máme to běžně nějak pomalu, takže si tady vypůjčíme od někoho ještě tři overclocky z extraktoru, který teda taky budeme potřebovat později ještě. Ale to zatím nevadí, hop. Necháme to, pohří se nám to nechat běžet celou dobu? Já myslím, že by mohlo. A budeme potřebovat tak aspoň možná 20, pokud by se poštěstilo, tak 20 scrapů by bylo vážně dobrý, ale zatím to na to moc nevypadá. Co? Potřebuji víc. Víc. Jo, 20, vyda. Takže to by nám i mohlo stačit. Ještě tam hodíme tady to. Proč ne? Jo, ono se to jenom proměnilo. Tak takhle. 26. No vyda, to je nádherný. To mi stačí rozhodně. A z tohohle si budeme potřebovat nějaký bone meal. A jak uděláte hnojivo? Jednoduše. Scrap. Bone meal. A máte fertilizer, uděláme ho 52, což je dostačující. Rozně nám to pro teďka bude stačit, takže to si zatím tady dáme stranou. A budeme potřebovat další věc, nějaký coolant cely. To jsou takový ty chladící buňky, jako máme tady. A já vám teda ještě jednou ukážu, jak se to všechno dělá. Takže budeme potřebovat nějaký tin, 4 tin a uděláme si nejdřív prázdní buňky. Takže tak a máme jich 16. Teďka co uděláme je, že je naplníme vodou. Nebo aspoň některý z nich. Tak dvě by mohly stačit prozatím. To už jsem si mohl vzít i tam odsaď. No, to je jedno. Zopakujeme ten proces pro ty, kteří to neznají. A hodíte je do extraktoru, který dělá bordel, ale to zase tak nevadí. Ani nebude potřeba, určitě přijdu a je to hotový. A hodíme to sem, my tam teďka proběhli tudy a vezmete tyhle dvě chladící a hodíte je tam ještě jednou a ono to udělá hydration cell, v podstatě dalo by se říct, něco, co vám zhydratuje půdu. Takže si tady jednu vezmeme, v jedný vezmeme, ještě myslím, že mám jednu někde, kterou jsem udělal úplně omylem, ale nejsem si jistý, jestli jsem ji už někam nezahodil. Asi ne. Nebo není tady někde? Coolant. Ne, není. No, nevadí, tak jsem s ní asi něco udělal, evidentně něco nekalýho. Nicméně, teď, když máme tuhle
Hydration Cell, tak si můžeme udělat takzvaný Green Powder. Načež budeme potřebovat nějaký tady oči. Vzal jsem si je? Nevzal. Jsem si vzal jedno. Jsem přesně nechtěl. Tak, naopak. A co uděláme s očima, že je dáme do Maceratoru. A je tady to Macerator, tady to je Macerator. Takže tam hodíme oka. Ježiš, ten řve. Ten řve. Taky jede hrozně pomalu. Takže ho stišíme trošku. Tak, a už je potichu chlapec. A z tohohle máme, z každého oka máme vlastně dva green powdery. Jo, já myslím, že to nám bude stačit. Zatím máme jich 20 a pomocí vlastně tohohle uděláme, dalo by se říct, zabijáka trávy. Není to úplně hnojivo, je to takový to, co dáváte na zahradu, aby tam nerostly žádný škodlivý plevely a podobné věci. Jmenuje se to Weedex tady. Ale v podstatě ve zkratce je to ničič plevelu. Tady mi chybí trubka, tak to tam vrátím, že už to může být. A ničič plevelu uděláme jednoduše. Vezmeme si tady prázdnou buňku. Vezmeme si tady jeden ten green powder, který tady máme. A budeme třeba redstone k tomu ještě. Redstone ten tady taky naštěstí máme. Tohle uklidíme sem, že to už nepotřebujeme, tohle taky. A tohle bude sem, já tady mám takovýho bordelu. Teda respektive, že tady mám bordel v tom, no nevadí. A co teďka uděláme je, že hodíte buňku dolů, potom hodíte green powder a potom hodíte redstone a máme Weedex. Takže to máme k tomu fertilizeru. A teďka už nám, ještě k tomu si dáme tu hydration buňku, nevím kam jsem ji zahodil. Tady. A teďka už budeme potřebovat jenom udělat vlastně to, co budeme sklízet. Já jsem teďka úplně, anglicky je to crops, ale úplně jsem zapomněl k tomu říkat česky. Nevadí, to nějak přežijete. Uklidíme si red power věci sem. A tady to taky. Ještě něco tohle, to tam potom nesmím zapomenout vrátit. Tohle hodíme třeba sem, nebo ne, tady do extraktoru, hodíme to sem. A můžeme se do toho pustit, ale ještě budeme potřebovat něco, na čem budou vlastně ty crops růst. A to uděláme ze dřeva a tyček. Takže tam tu tyčku tam jenom můžu nechat, to je jedno. Tak. A co teďka uděláme je tohle. A to je vlastně ten crop. Na tom budou vlastně růst ty jednotlivé věci. Takže si jich tady pár uděláme. A teďka ještě, asi to už všechno. Takže, teďka vyskočíme nahoru a uděláme to asi někde tady, protože tady je to hrozná džungle. Tady nevím, kde bych to teda musel udělat. Takže to uděláme tady, jožiš. Proč ne? Uděláme to tady. Tak. Ale to jsem vůbec nemusel dělat. No vlastně musel, protože se musíte ujistit, že pod těma kropama je jeden blok. Jinak tam nic nevyroste. Ale si dávajte pozor. Ještě vlastně možná záleží trochu na tom, jaký blok tam je, ale tohle část modu neznám ještě úplně podrobně, protože je to dost složitý. Takže zatím to necháme jenom... Ou! Takhle. Ha. Ha. A tohle by teda, to jsem toho, to trošku víc, no nevadí. A budeme potřebovat to zhydrat, já jsem propadl znovu tady. Budeme to potřebovat zhydratovat, takže si vezmeme tady tohle. A no nic, to se dá dělat, tak tady budeme mít spoustu hydratovaný, teda spoustu voorané půdy. To nějak přežijeme. Tak hodí se to pro příště, tady je taková pěkná zahrádka. A co teďka uděláme je, že vezmeme tyhle kropy a vysadíme je, ne, jsem se nechtěl, ne! Tak, a vysadíme je takhle zatím sem. A musíme na to něco hodit ještě samozřejmě, takže si půjdeme pro nějaký ingredience, tam můžu spadnout tudy vlastně. Wow, ješiš! Co se to děje? Co se to děje? No, nebudeme si toho všímat teďka. A
Já bych tady měl mít nějaký, pokud se nemýlím, tady normální, tady melon a sugar cane a flax, to jsem nechtěl. Co ještě? Melon, jo, ještě z pumpkiny, co? Jo, to je jack-o'-lantern. No, ale pumpkiny bychom tady někdy měli mít. Ještě si pro jistotu uděláme tohle. A asi se budu muset na chvilku omluvit, abych se šel vysmrkat, protože už to začíná být neúnosný. Tak, jak vidíte, není to úplně příjemný natáčet videa, když je člověk nemocný, ale nějak se přesto budu muset přenést, když jsem se dostal tak daleko. Takže chtěli jsme nějaký sugarcany, takže si jich tady pár vememe. Teda respektive jednu do zásoby, aby jsme ji tady měli. A ještě budeme potřebovat nějaký pumpkin seedy, takže to by nemělo být problém, protože nám tady pracuje náš stroj. No tak, spadni dolů. A tady máme spousta pumpkinů. A teď jak? Takhle. Pumpkin seed. OK. A můžeme letět nahoru. Tak, tady máme spousta věcí už za tom. Zalitejch. Tak, teďka dáte to na ty okrajový a hned vám řeknu, co dělat v prostředku. Tak. A tak, takže vidíte, v každém rohu mám něco jiného. A teďka, co my můžeme udělat a co je na tom vážně zajímavý, je, že můžete do prostředka hodit takhle dvě na sebe. A to, co nám udělá, je, že vlastně tady ty dvě rostliny se tam skřížejí, dalo by se říct. Jak se různě takhle křížejí rostliny, občas i zvířata, tak přesně to se tady stane s... To nám nebude stačit. Přesně to se tady stane s těma kytkama v Minecraftu. A proto si myslím, že je to tak zajímavý mod. Tak. A tak. Já budu si z každého dělat dvě stejně, takže to nevadí. Vyletíme si nahoru pěkně. Jož tady vyrostl ten strom před chvílí z nějakého důvodu. A hodíme to ještě sem. A teďka vám ve zkratce vysvětlím, a jak to funguje. Takže pravým tlačítkem, až to vyroste, tak to sklidíte a levým tlačítkem to zničíte. Ale co vlastně se může stát, když to zničíte, ty z těch prostředních, dostanete takový speciální semínko, který může mít různé atributy, jakože bude růst rychlejc a bude z toho prostě víc nějakého toho ovoce nebo cokoliv, co to je. A prostě může mít různé dobrý atributy. A co potom můžete udělat, je, že potom můžete ty dobrý semínka zasadit takhle vedle sebe a uprostřed zase vyroste ještě lepší semínko, který bude mít ještě daleko lepší atributy. A v podstatě takhle to můžete dělat do nekonečna, nebo ne do nekonečna, do té doby, než budete mít úplně ty nejlepší. A trvá to docela dlouho, než to vyroste, takže tady ukončím dnešní epizodu. A ne zítra, ale u příští epizody se podíváme na to, jak to vyrostlo, jak vypadají ty speciální semínka, jak zjistíte vlastně, jak jsou ty semínka dobrý a jak potom z nich může vyrůst něco fakt dobrýho. Tak, omlouvám se za to, že možná jsem nekypěl tolik entuziasmem, protože mi vážně není docela moc dobře, ale to se snad do příště zlepší a já se s vámi uvidím příště videa. Mějte se!